Čauky, tady Honza z Refresheru, vítám tě na slavnostní premiéře český drama komedie filmu Banger. Hrajou v něm nejen internetové tváře a nějaký tiktokový hvězdičky, ale taky úžasný zastoupení herců. My jako Refresher jsme mediální partneři a jdem vyspovídat, kdo v tom hraje, co v tom hraje a co je to vlastně ten Banger. Hlavní postavu hraje Adam Mišík, který ve snímku prodává kokain, jeho snem je ale nahrát rapový Banger. S tím by měl pomoc feat od Sergeje Barakudy, který ale stojí hromadu peněz. Jak na tenhle námět přišel scénarista a režisér Adam Sedlák? Cítím, že tady je prostě nějaká poptávka po mladém filmu. Jak dlouho dobu se to vůbec natáčelo a kolik taková stranda stojí? Natáčelo se pouhé 14 nebo 15 dnů a stálo to něco málo, skoro 7 milionů. Dělá tu částku právě, no takhle malou částku, i to, že se to natáčelo na iPhone 12, bylo by to s kamerama ještě dražší? Určitě by to bylo dražší. Co to znamenalo pro vás, že jste to natáčelo na iPhone 12? Musel jste víc přemýšlet nad scénama, víc to třeba popsat, nebo jak se s tím pracuje? Dává to nějakou svobodu člověku, je to takový rychlý, dynamický, což je hrozně velký faktor. To natáčení to celkově jako zlevní a zrychlí. A zároveň mi to umožňovalo třeba dát ten displej nebo tu kameru, tu čočku, to mobil přímo před obličej jako hercům, což je hrozná výhoda. Ale pak to má spousty jako nevýhod v postprodukci. Postprodukce trvá dlouho, třeba 10 měsíců. Člověk při natáčení nemá odkuk, nevidí vlastně playback, takže to je taky jako velká věc. Ale zase třeba ten materiál jsem si stáhl přes AirDrop a večer už jsem si to jako nakoukával doma prostě na počítači, což bylo taky jako super. Jaký byl největší fuck up z celého natáčení? Stal se nějaký poser s prominutím? Mal nás jako zavřeli policajti, protože se nás spletli, nebo jako kluci měli ty kostýmy, že jo, Marcel Bendík měl prostě ty čočky, který prostě mu roztáhly ty zornice, byl celý spocený, nalíčený, měl ty drogy falešný u sebe, takže to bylo takový jako nepříjemný. Adam, když jim dal jako občanku, tak nějak pochopili, že natáčíme opravdu film, protože s tím mobilem jako člověk moc jako štáb jako profesionální nevypadá, no. Film se natáčel 15 dní. Jaký to pro tebe bylo? To náročný, nebo jsi zvyklý i na horší natáčení? Jak to máš? Tak náročný to bylo určitě, ale na druhou stranu jsem věděl, že děláme něco, co je vzácný. Že ta parta, která na tom dělala, byla vzácná. Takže jsem do toho šel jako s nadšením a vlastně to uteklo. Vzpomínám na to rád. Tvoje role drogovýho vlastně slídla, týpka je taková zajímavá. Co jsi na to říkal, když tě tohle nabídli? Já jsem byl nadšený, protože lidi mě asi znají nějak, ale nikdy mě neviděli trošku jako v jiný roli, nikdy jsem neměl šanci ukázat trošku jako jinou svou stránku. Hele, role Alexe má něco společného s tvou životní rolí, s tvým charakterem? Tak určitě každou roli, kterou hraješ, tak si musíš najít nějaký společný jako průsečík, ale Alex je introvert, je to jakoby kluk, který je uzavřený, zapšklej, nasraný na svět, takže zase takový já nejsem. Ale určitě něco společného máme, musel jsem si něco najít. Víš, na koho se máš dávat v místnosti největší pozor? Na toho, co mlčí. Potřebuji Sáře ukázat, že na tom mám, že za něco stojím. Potřebuji, aby ty zmrdi konečně znali moje jméno, aby znali můj ksicht. Jak na netradiční spojení tebe s Adamem Mišíkem reagovali tvoji fans? Tak byli zhrzení zpočátku. Byli zhrzení, odsoudili to, aniž by to slyšeli. Myslíš, že přijdou nějaký takový podobný nabídky teďka po tomhle, po téhle zkušenosti s Bangrem? Já si myslím, že to je věc, která se stane jednou a naposledy v mém životě. Takže si ji musíme pořádně vážit. Přesně, pořádně si toho vážím a pořádně si to taky užiju. Jo, stát na červeném koberci, být ve filmu. Co pro tebe vůbec znamená banger a jak se takový banger dělá? Banger vzniká většinou do 15 minut. Když to na tebe přijde, ta můza, si ve svém domácím studiu, už na začátku víš, jak bude znít konec tracku. Jakou roli máš vlastně ve filmu Banger? Ahoj, tak mám tam roli společnice. Jak jsi na to reagovala, na tuhle nabídku, aby jsi zahrála společnici v Bangru? Byla jsem překvapená, nečekala jsem to, ale ve finále jsem byla ráda. A i když to bylo více dramatické ke konci, což jsem pak nečekala, tak výsledek v kině, co jsem viděla, tak se mi velmi líbil. Jsi zvyklá natáčet na trošku jiných setupech a trošku jiný filmy, tak jaký bylo tohle? Je tam nějaký rozdíl nebo ve výsledku jde o to stejný?
No, nevím, jestli jste to viděli. A byli ve Varech? Nebyli. No, tak je to dost podobný. A proti tomu, co dělám teda normálně. Film Banger v kinech od 22. září a já ti ho můžu po zhlédnutí jen doporučit. Skvělý hodnocení diváků a kritiku už to má, tak teďka je to jen na tobě. Dej odběr, like a sleduj nás, ať víš, co je Refresher.